Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je velitel zemské domobrany, teď v pozastavení, pan Ivo Getz. Pane Getzi, já vás tady vítám, přeji dobrý večer. Dobrý večer, vážení posluchači, jenom chci upřesnit, že už vystupuji pouze jako první místopředseda spolku Zemdom. Takže už nejste velitelem, tak půjdu rovnou k věci. Vy jste před koncem roku oznámil, a mně to přišlo od vás mailem, že na základě toho připravovaného, tehdy to byl připravovaný zákon o nadstavbový zákon o zbraních, zemská domobrana pozastavuje svou činnost z důvodu hrozících pokut. Až 200 000 korun pro jednotlivé členy. V té době, co jste pozastavili činnost, ten zákon byl jenom v té podobě, kterou představil ministr vnitra Hamáček. V současné době je ve sněmovně poslanecký zákon, který tu ostrakizaci a v podstatě nelegitimnost zemských nebo domobran vůbec a podobných spolků neobsahuje. Co vás vedlo k tomu, že se tak brzo, aniž by ten zákon byl projednán, aniž by tam byly zakomponovány návrhy poslanců, proč se tak brzo, pane Getzi, stáhli kalhoty, když brod byl ještě daleko, použiju ruské přísloví? No, asi uznáte, že nejsme skupina lidí, kteří by stahovali kalhoty před něčím, pokud to má závažné důvody. Proto mě to překvapilo. Myslím si, že ten názor vyjádřila poměrně dobře vaše paní Soňa, která pochopila asi, o co se jedná nejlépe. A chci říct, že my dlouhodobě spolupracujeme s velkým spektrem lidí z odboru bezpečnosti v naší zemi. A samozřejmě už zhruba 2 roky zpátky jsme dostali informace o verzi takzvaného nadstavového zákona z pera ministra Hamáčka, to znamená, to je takzvaná ta příšerná varianta, protivlastenecká, jak říkali někteří posluchači. Nicméně, protože máme tyhle kontakty, tak už před závěrem roku jsme dostali do ruky sněmovní tisk 669, tuším, že to je v té zmírněné variantě, a rozhodovali jsme se už na základě tohohle zmírněného tisku. Máme k tomu zásadní výhrady, a sice v tom smyslu, že si vážíme práce poslanců, pana Kobzy, pana Ondráčka, kteří určitě svedli velký heroický boj na půdě sněmovny, aby ten návrh zákona vypadal tak, jak vypadá v tom dnešním aktuálním sněmovním tisku. Nicméně, bohužel, ten zákon, jak je podán, sice nehovoří o domobranách, ale po konzultaci s několika právníky, právními experty, s kterými spolupracujeme, a i s lidmi z oboru bezpečnosti, nám z toho vyplynulo, že bohužel ten zákon i v této podobě je natolik gumový, že bude vyloženě záležet na libovůli toho, kdo ho použije a proti komu ho použije. Tak já jsem hovořil se všemi poslanci, a já řeknu demokratických stran, kteří jsou při podepsání, samozřejmě s Jiřím Kobzou, s Radkem Kotenem, což je předseda bezpečnostního výboru sněmovny. Hovořil jsem s panem poslancem Ondráčkem a jediným, s kým jsem o tom nehovořil, tak je další předkladatel za SPD, pan místopředseda SPD a místopředseda branného výboru, pan Radovan Vích. A hovořil jsem o tom i s dalšími lidmi. Konkrétně jsem hovořil o tom zákoně a už jsme to měli i pořad s bezpečnostním expertem Janem Skalickým. A všichni tito lidé se shodli na tom, že ten zákon není v této podobě zaměřen proti domobranám. Jedna věc a druhá věc. Důvodová zpráva je velmi důležitá a tam se píše v té důvodové zprávě,
že v současné době, to znamená v době předkládání té nové verze tohoto zákona, toho ve sněmovním tisku 669, tak žádný registrovaný spolek nesplňuje podmínky pro jeho zakázání nebo trestání a uvalování na něj finančních sankcí. Žádný. To je u důvodové zprávy. No, doplním dvě věci. Zemská domobrana, československý vojáci v záloze jsou registrované spolky, Národní domobrana registrovaný spolek není. Takže potud informace o jaksi legální entitě. Pokud je někdo právní expert, jakože ty lidi, s kterými jsme to konzultovali, tak vám poctivě řekne, že důvodová zpráva k jakémukoliv zákonu není právně závazná. To znamená, až stoupí zákon v platnost, bude existovat jeho výklad. A teprve potom se můžeme bavit o tom, proti komu ten zákon bude využíván. Do té doby je naprosto irelevantní bavit se o tom, jestli důvodová zpráva, nedůvodová zpráva. Důvodová zpráva je pouze informativní materiál pro poslance, aby měli představu, kam směřuje tento zákon. Není to právně závazný dokument. Máte pravdu, není to právně závazný dokument, ale podle právníků SPD, kteří konzultovali tento postoj, a já se domnívám, že právníci politické strany v parlamentu nebudou žádný, řeknu, řezávátka, tak právě tvrdili, že důvodová zpráva je manuál k tomu, jak se zákon vykládá. Samozřejmě ten zákon bude projednáván příští týden ve sněmovně a očekávají se další pozměňovací návrhy a abych se přiznal i lidi nebo poslanci, se kterými jsem se bavil, tak se obávají, že se tam bude snažit protlačit něco, co oni by nesouhlasili. Ale v současné době nehrozí žádnému spolku, budeme mluvit teda o spolcích vojáci v záloze a vás, nehrozí žádné finanční postihy a já teda podle mého pohledu si myslím, že označit nebo předem se vzdát fungování a pozastavit činnost bylo předčasné. Nemyslíte si, že jste to mohli udělat, pokud by to dopadlo úplně špatně, takže se to mohli udělat později a nerozvířit ten ohromný, tím, že jste to zveřejnili, pane Geci, tak jste rozpoutali enormní, řekl bych, mediální smršť. Jestli to nebylo předčasné, já si myslím, že zrovna tato mediální smršť myšlence domobranectví víc než pomohla. To, co se snažil mainstream a další média samozřejmě ututlávat, že vůbec existuje, tak se nyní stalo v České republice tématem číslo jedna v médiích, jak mainstreamu, tak alternativy minimálně už v podstatě na měsíc. A myslím si, že ještě nějakou dobu se o tom hovořit dost důrazně bude. To máte pravdu, ale na druhou stranu to mezi lidmi vzbudilo ohromnou paniku, protože co si budeme povídat lidi, kteří se zabývají politickou situací nejenom u nás, tady v republice, ale v Evropě, tak se obávají, že právě domobrana by měla sloužit na ochranu jejich životů, majetků a obydlí a tak dále, protože vidíme, co se děje v západní Evropě a vidíme, jaký ten stav je. A tím, že vy jste pozastavili tu činnost, tak jste mezi lidi zanesli díky tomu té prezentaci těmi médií. Samozřejmě mainstream ten tam tleskal, že to domobrana bude končit, ale i takzvanými médii alternativními, které my, co víme, jaká by je za alternativu, nemůžeme označovat. Tak moje otázka zní ještě jednou. Proč jste pozastavili činnost tak brzy a nikoliv až, dejme tomu, potom, jak ten zákon bude de facto vypadat? Ale i de jure. Chci k tomu jenom dodat to, že pozastavení činnosti je taky k tomu důvod ten, aby naši občané neměli falešný dojem, že by je domobrany byly schopny ubránit. Jestliže domobrany fungují na spolkovém základě bez podpory státu, není možné, aby bránili kohokoliv jiného než vlastní rodiny.
Samozřejmě domobranecké spolky všechny unizono dohromady nabízely spolupráci. Ano, městské policii, ministerstvu obrany, ministerstvu vnitra. Otevřeným dopisem jsme se obraceli na premiéra. Premiér nás poslal za nějakým úřadou na ministerstvu obrany a tím to zhaslo. Ten nám řekl, že prostě nejsme dostatečně pronatovští, dostatečně pro eurounijní a tím to hasne. To já vím tohleto. Nicméně, znova to mi neodpovídáte na to, proč jste to pozastavili tak brzo. Pak se dostanu k tomu domobranectví, ale proč tak brzo? Když ještě je půl roku čas. Není. Ten zákon by měl platit od 1. července 2020. S našimi právními experty není čas, protože je potřeba udělat ještě několik kroků v mezidobí. Ten zákon prostě bude platit. Jo? Je jedno v podstatě, v jakém znění. Ano, 1. Řekněme si, že to znění, který dneska je v tom sněmovním tisku, je ještě to, řeknu, velice pozitivní znění. Jak jste sám správně uvedl, během projednávání můžou být přidány další pozměňovací návrhy, další přílepky k zákonu, podobné věci. Z toho důvodu jsme pozastavili činnost. Po projití všech reakcí, ať to byly politické strany, ať to byly média, ať to byly příznivci, naši odpůrci, jsme se rozhodli, že činnost definitivně zastavíme a dokonce tak, že zrušíme i náš spolek. To znamená, že právní subjekt Zemská domobrana přestane existovat. Přesně tak. A si myslíte, že by tento krok mohl veřejnosti přinést pozitivní smýšlení o domobranách? Myslím si, že veřejnosti to přinese vystřízlivění, že je nutné se o vlastní obranu starat sám. Pane Geci, pokud já jsem se bavil i s vámi před předešlém čase a s Markem Obrtelem, ale i s Ivanem Kratochvílem, protože vy jste byli tři známí spolky, jediní známí spolky, tak i vy, i ostatní dva pánové tvrdili, že domobrana a vojenčí, českoslovenští vojenci v záloze nejsou složkou, která by měla alternovat armádu nebo policii, ale že to jsou složky, které by měly iniciovat lidi v případě potřeby, a to nejen při ohrožení životů, ale třeba i při živelné katastrofě nebo řekněme blackoutu a tak dále, tak by měla pomoci svými zkušenostmi a znalostmi pomáhat vzniku různých místních domobran, které by vůbec nemusely být organizované. Zkrátka, že by se vaši lidé rozjeli po vesnicích tak, kde by to bylo městě, kde by to bylo potřeba, a říkali by jim přesně tak, jak to psal pan Aleš Přichystal ve své skvělé knížce, jak se k tomu mají postavit, co mají dělat. Zkrátka taková metodická práce, metodické řízení těch eventuálních menších, malých, neregistrovaných domobran všude po republice, když by nastala ta potřeba jejich vzniku. A vy jste se toho teď vzdali. My jsme se toho vzdali jako spolek, nevzdáváme se toho jako občané. Musím vypíchnout, že v zákoně připravovaném jsou slibovány předpisy, které budou tyto činnosti organizovat, že budou takové předpisy přijaty. Čili my jsme zaujali stanovisko, že spolek v současné podobě nemá další smysl pokračovat a počkáme, jakým způsobem stát tyto činnosti upraví a přenese do zákonu. Mluvili jste o tom, tuším převčírem, s panem Kobzou, ten má podobný náhled na to, že tyhle činnosti, pokud se má spolupracovat smysluplně s armádou, s policií, tak to musí mít právní rámec. Počkáme, jaký právní rámec naše státní správa připraví. Tento zákon v tomto znění, který půjde příští týden do poslanecké sněmovny k projednávání, tak on počítá s tím, že by spolky, které jsou registrovány u ministerstva vnitra s tématikou podobnou, jako mají domobrany, by měly být automaticky začleněni do systému ministerstva vnitra, to znamená do systému státní správy. Podobně, jako byly
v minulém režimu pohraničníci, veškeré pohraniční vojska nebyly pod ministerstvem obrany, ale ministerstvem vnitra, tak tam by všechny registrované spolky, které splní všechny předepsané podmínky a vystříhají se o něch 3 body, které jsou v podstatě vypíchnuty pro paramilitární organizace, takže tam začlení. Tak to v té důvodové zprávě zní. Ano, to je důvodová zpráva, ale není tam zákonná úprava, jak toto bude probíhat, jak to bude fungovat. Pokud se i v důvodové zprávě hovoří o střeleckých spolcích, ano, tak v podstatě v rámci té důvodové zprávy je kompletně, a nejenom střeleckým spolkům, zamezen v podstatě taktický výcvik. Já jsem tu důvodovou zprávu nečetl, já jsem ji nedostal, ale pokud jsem se bavil se všemi poslanci, tak tam o tom, že by měl taktický výcvik zamezen, tak tam se o tom nehovořilo. Hovoří se o tom v té důvodové zprávě. Ono, když si přečtete a pochopíte ten záměr, tak vám to z toho vyplyne. Takže jo, stejně jako v dnešní době jsou perzekuované střelnice, aby se střílelo jenom ze základní čáry. Střelnice, které dělají taktickou střelbu, tak to najdete prostě jak na pár prstech ruky, když to řeknu. A vyloženě v té důvodové zprávě jsme z toho vyrozuměli, že je to směrovaný proti tomu, aby občané měli taktické zkušenosti. Taktická střelba, to znamená střelba na pohybující se terče? Nebo, ne, nebo to znamená, že střílíte během pohybu a měníte místa. Ano, jasně. Jo, klasicky prostě trénujete bojovou situaci, který se můžete dostat. Hledáte kryty, překážky, překonáváte, vylejzají vám cíle různý a tak dále. Jediný systém, kde tohle jde cvičit, je takzvaná obraná občanská střelba. Jo, tam ještě tato část je volná, ale tam neznám pravidla, tím se nezabývám. Jasně. Takže, pane Keci, vy jste, když jsme se probavili, tak vy jste poskytl některým médiím toto vaše vyjádření o pozastavení činnosti ve znění, já ho dostal od vás, děkuju za něj. A co říkáte tomu, co se z toho stalo? Oni to totiž některá média otočila. Tak samozřejmě to nepřekvapí, že jo? Když se podíváte na historii, jakým způsobem média hovořila o domobranách a hovoří, tak to není nic překvapujícího, je to v podstatě standard. Tak pana ministra Hamáčka my známe, jeho postoje, on nenávidí domobranu samozřejmě, protože... No a nejenom on, že jo, taky pan věčný plukovník. Ano, ale v podstatě se jedná jenom o to, co je evropským trendem. Nicméně zeptám se jinak. Vy jste měli celkem takové, řekl, plamenné projevy, vy osobně, tak opravdu projevy, které budily vlastenecké cítění, a které oslovovali spoustu mladých lidí. Mě už psali potom i lidé, naši posluchači, kde se mají přihlásit, že by si to chtěli zkusit. Ne kvůli tomu, aby se pomalu po ozbrojení pokusili svrhnout režim nebo něco jiného, ale právě protože tady chybí záchranní vojenská služba. A teď ty lidé po tomto vašem pozastavení činnosti jsou zmatení. Takže za prvé 2 otázky. Proč jste poskytovali těm různým pochybným médiím tu vaši zprávu a nevyžádali se autorizaci toho, co jak to uvedou? Tak ona autorizace už dneska není povinná. A za druhé, jak budete pokračovat dál? Ale nejdřív by mě zajímalo, proč jste posílali třeba tu zprávu Aeronet. Tak upřímně, já jsem osobně tu zprávu Aeronetu neposílal, takže nevím, jak se k ním dostala. Co se týká těch nadějí, o kterých jste hovořil, nemá nikdo zákaz, jestliže tady je tvrzeno, že ten zákon není proti domobranám namířen, si domobranecký spolek založit. Iniciativě se meze nekladou. A co se týká naší další práce, to záleží asi na každém členovi domobrany. Někdo si založí spolek včelařů, někdo bude zahrádkařit, někdo bude dělat nějaký výcviky třeba komerčním způsobem a tak dále.
Takže vy vůbec nepočítáte v případě, že by ten zákon prošel tak, jak je předložen, a že by neprošly pozměňovací návrhy, které by ho zhoršovaly, tak vy naprosto vůbec nepočítáte s tím, že byste obnovil činnost nebo váš spolek? Určitě ne za současného stavu, protože, jak jsem říkal, ten zákon je tak dostatečně gumový, že za paramilitární skupinu podle něj prohlásíte i ten spolek včelařů, když se budou chránit svoje včelíny. Dokonce proti tomuhle tomu v té formulaci toho paragrafu 3 se ohradilo i státní zastupitelství, což je napováženou, že není tam jednoznačný výklad. Stejně tak se vyjádřili bezpečnostní experti z Trikolory. A co se týká podpory našim domobraneckým otázkám ze strany politických stran, tak v podstatě písemně veřejně nás podpořila pouze Národní demokracie, která u zrodu domobrany v tomto státě stála. Verbálně u vás na rádiu nás podpořila Aliance národních sil. A když se podívám na volební programy, tak jediná strana politická, která má domobranu zavedenou v politickém programu, tak je Česká strana národně sociální. Na druhou stranu Tomio Okamura z SPD, protože SPD bojovalo jako lev za to, aby změnili ten zákon předložený Hamáčkem, který skutečně zakazoval domobrany pod těmi velkými pokutami. A vy jste v jednom svém nějakém písemném projevu se ke mně dostalo, nebo citoval vás někdo, že jste pozastavili činnost z obavy taky před likvidačními pokutami jednotlivým členům. Ale pane Keci, tady u nás zatím nemáme zákon, podle kterého by mohli být členové domobran trestáni jakýmkoliv způsobem, tedy například 200 tisícovými pokutami. Tak pokud jste ten zákon četl, tak víte, že pro fyzickou osobu je to 200 tisíc, pro spolek je to dokonce 2 miliony korun. Ano. Samozřejmě zákon ještě neplatí, ale jak víme z prohlášení Pirátské strany, průchod zákona sněmovnou je již dávno dlouhodobě předjednán, tak, aby hladce prošel sněmovnou a platil ne od roku 22, od kdy měl platit ten původní návrh, ale již od 1.7. letošního roku. Ano. A k tomu ještě chci říct, že ten zákon je napsán tak lišácky, že vlastně vy nemáte podle toho zákona možnost se dostat před nezávislý soud. Tam je to napsáno tak, já teda budu parafrázovat, obviní vás gestapo, odvoláte se ke gestapu a odvolání uděláte u šéfa gestapa. Ano, to se mě taky nelíbilo v tom zákoně, že tam v podstatě se musíte odvolávat na ministerstvo vnitra. Že jo? Známe takový zákon z minulosti, protože samozřejmě sledujeme právní nálady a vývoj v České republice. Bohužel už si nevzpomenu, co to bylo za zákon, ale přesně takový zákonný paskvil už tady existoval a nebylo možné za živého boha ten spor dostat před soud. Tohle je úplně stejný případ. Tak to záleží na tom, kdo by z toho, kterého ten, který spolu zastupoval nějaký právník, to určitě by se s tím něco dalo dělat, budeme ne, se o tom nedalo. Mluvit ještě. Ne, nedalo, jestli mi nedalo, pane Kapale. Nedalo? Máme zkušenosti ve správních sporů toho minulého zákona, který byl takto formulován, a všechny spory byly zameteny pod stůl, dokonce soudy se k tomu vyjadřovaly, že jim to nepřísluší, protože v zákoně to není definováno. Můžete říct, o který zákon se jednalo? Já se omlouvám, nemůžu si teď vzpomenout z hlavy. Ale je to delší dobu, ale takový právní spory tady v České republice už proběhly. O tom, že tady ta právo pláče a spravedlnost utekla, to víme. Další taková věc, kterou bych se tady chtěl probrat, tak samozřejmě vy jste tady řekl, že vaši jednotliví členové to nebudou nic dělat, ale v jednom tom vašem přípisu se také psalo o tom, o těch likvidačních pokutách. Ale žádný zákon neplatí zpětně, to znamená, jestli ten zákon bude vydán 1.7.2020, tak kdybyste se, a byl špatný, pozastavili činnost nebo zrušili se 3 dny předem, no tak by se nic nedělo, žádná pokuta by vám nehrozila. To si nemyslím.
To si nemyslím, protože jednak naši členové platí členské příspěvky, takže je poměrně jednoznačně identifikovatelné, kdo je členem. Jednak, jestliže by 1.7. byl schválen platnost zákona, vyšlo to ve sbírce, tak věřím tomu, že do 14 dnů by těm lidem začaly chodit ty pokuty. Jsem o tom pevně přesvědčen, protože jestliže samozřejmě není to jediná a první akce, která se proti domobranám v téhle zemi koná. Naši lidé byli a jsou soustavně pod tlakem zpravodajských služeb místních, které neslouží zájmům našeho státu. A máme informace i od našich přátel, že byly a jsou stále ještě v běhu připravované nějaké aktivity proti nám. Já vím, ale nemůžou dostat pokutu členové spolku, který se před účinností zákona, protože zákon je vyhlášen od 1.7.2020, ale je platný od dne vydání ve sbírce, nemůže přece být nikdo trestán za něco, čehož byl, nebo za spolek, čehož byl členem, před nabytím účinnosti tohoto zákona. To nelze. No, teď si představte scénář, že teda ukončíte činnost 3 dny, spolek dál existuje, to znamená, je to právní entita, no a v tu chvíli už spadá do zákona. Pokud by spolek... Já si, pane Kapale, shodli jsme se, že si neděláme iluze tady o průchodu práva. Ne, ne, to si neděláme iluze. Tady vládne právní mafie, co si budeme povídat, soudcovská mafie, mimo jiné, to je pravda. Potvrdila to jak paní Vitásková, tak prezident Zeman, že v podstatě tady existují skupiny, které, když si řeknou, že vás takzvaně dostanou do tepláku, tak vás tam dostanou. Ano, je to pravda, s tím souhlasím. Jenom se mi nelíbí, že jste tak brzo, půl roku dopředu, opravdu hodili flintu do žita. My jsme nehodili flintu do žita, naše rozhodnutí bylo naprosto racionální a podložený důkazama, důvodama, informacema a věřte tomu, že jsme velice, velice dobře zhodnocovali. Takže v podstatě teď, když by se konala nějaká akce, jako byly třeba Příčovy, kde jste jako domobrana fungovali ve formě takové ochranky, když jsme tam byli všichni přítomní, když tam byli obtěžováni těmi řvouny, tak vy tam už jako domobrana v těch uniformách domobraneckými nášivkami nebudete moci fungovat. Přesně tak. Jasně. Stejně jako v Příčovech budeme primárně a prioritně volat policii České republiky. Ano, tam se volala policie České republiky, to je taky jedině správné, že? Zase upřímně nemají asi naši lidé problém, pokud budou mít volno, na podobných akcích vystupovat jako pořadatelská služba, ale samozřejmě už jako privátní osoby. Tak zeptám se vás ještě na jinou věc. O vás se hovořilo o zemské domobraně, psalo se to na Aeronetu, hovořilo se o tom v dalších pořadech nějakých lidí na videu. Vy jste s těmito lidmi spolupracoval, nebo jak se k tomu dostali a jak se na ně díváte? Protože oni byli ti, kteří všechno tohleto rozmířili, takže se otázka tohoto nadstavbového zákona a otázka domobran stala skutečně tématem číslo 1. Pane Kapale, asi víte, co to je zpravodajská práce? No, něco o tom vím, málo. Takže samozřejmě využívá se všech zdrojů, všech možností, jak se dostat s takovými informacemi mezi lidi. Jo, samozřejmě, jak říkám, my jsme primárně, nebo aspoň já teda, pokud vím, moji kolegové neinformovali Aeronet a to, že se toho Aeronet chytil jako tématu, budiž jim to přáno, nicméně všichni z posluchačů si musí uvědomit, že Aeronet je velice zvláštní médium, protože jednak na jednu stranu pouští spoustu zajímavých informací a řeknu ověřitelných fakt, ale z mého pohledu zbytek je manipulace a někým velice šikovně řízená agenda zaměřená primárně třeba proti SPD. Nejenom proti SPD, ona je zaměřená i proti, jak vidíte, proti domobranám, protože oni sice se tvářili, jakože to je svinstvo, ale za druhé se ti lidé těch domobran začali bát.
i samotní ty členové se začali bát někteří. Takže tohle to byl, si myslím, ten důvod, proč to takhle rozvířili, nemyslíte si? V podstatě jste si odpověděl sám. Já jsem chtěl slyšet váš názor a moc jsem vám ho nastínil. Ještě bych měl takovou jednu zvláštní otázku. Vy jste hovořil o tom, a to mě velice zajímá, že zatímco Zemská domobrana byla registrovaným spolkem, českoslovenští vojáci v záloze jsou také registrovaným spolkem, tak Národní domobrana Marka Obrtela není zapsaným spolkem? Já jsem to nevěděl a nevím. Nemám informaci, že by byli zapsaným spolkem. Pokud nějaký spolek založili v závěru loňského roku, tak pak ta informace není čerstvá. Ale jinak moje informace je, že Národní domobrana není jakožto právní entita pod registrací zapsaného spolku. Já se na to pana Obrtela zeptám, protože já jsem to taky netušil. Já jsem myslel, že jsou. No, kdysi dávno existoval spolek Národní domobrana, který právě zakládali ještě lidé z Národní demokracie, ale protože ten spolek měl tak šílený stanovy a vlastně řeknu nevyloučitelný členy, tak se ten spolek musel rozpustit, protože s tím nešlo nic jiného dělat. Jo, a od té doby, pokud jsou moje informace správné, pokud nejsou, tak to se omlouvám, nevím o tom, že by Národní domobrana měla založenou právní entitu. Já se na to pana Obrtela zeptám. Ona je to vyšetlení. Z mého pohledu i určitá strategie, jo? Protože to, co není registrovaný, nemůžete v podstatě ani zakázat nebo nějak jako perzekuovat, když tak, to řeknu. Ano. A teďka moje další otázka. Co brání těm lidem z těch domobrán, pokud budou zakázaný, a to si zase ten zákonodárce, pan Hamáček, neuvědomil, co brání těm lidem přejít do ilegality? Neexistuje spolek Zemská domobrana, není nikde registrován, ale může se sebrat 5, 6, 10 lidí, kamarádů a jít si někde do nějakého lesa, udělat nějaké v rámci pohybové aktivity, nějaké cvičení. To je v podstatě přejít do ilegality, tak to bylo i za okupace, ne? Já ten termín přejít do ilegality nemám rád. Jo, protože samozřejmě s tím jsou díky tomu, co jste říkal o té okupaci, spojované nějaké konsekvence. Naši členové, ani bývalí, ani budoucí, pokud budou domobrany obnovený, nemají důvod přecházet do ilegality, protože nikdy neměli záměr škodit nebo bojovat proti tomuhle státu. Ale já jsem nemyslel, že samozřejmě, že by bojovali proti tomu státu, protože ten zákon vzniknul hlavně proto, že jsou informace z těch bezpečnostních složek, že se tady začínají formovat určité náboženské, no já to řeknu rovnou, muslimské oddíly nebo svazky, které to myslí s touto republikou špatně, co si budeme povídat. A já jsem myslel do ilegality vzhledem k zákonu. To znamená, že vy sice nebudete právně existovat, ale nic vám nemůže bránit, abyste se sešli pár chlapů a tadyhle si někde úplně veřejně udělali nějaký branný cvičení. To zatím žádný zákon nezakazuje, ani tenhle. To je otázka výkladu zákona, uvidíme, kam to bude směřovat. Nicméně uvidíme, jestli se tohle to dotkne i airsoftových klubů. A pokud ne, tak samozřejmě naše lidi jsou taky aktivní airsoftáci, takže budeme pokračovat dál v tom, že když budeme se chtít jaksi vybít, tak naši lidi budou na airsoftové střelnice a budou hrát airsoft. Tam, pokud se pamatuju, tak v tom zákoně jsou uvedeny tři důvody, pro který by mohla být organizace nazvaná paramilitární. Za prvé, že by se ta organizace ozbrojovala účelově. To znamená, tam se nepíše nikde o tom, že ta organizace nemůže mít jednotlivý členové vlastní zbrojní průkazy. Za druhé, že by se muselo prokázat v zákoně, teda u soudu někde, nebo prokázat třeba u toho Hamáčka, že chcete, nebo že ti lidé chtějí násilně se zbraní v ruce změnit nebo ohrozit režim. A za třetí, že byste chtěli udělat nějaké náboženské války. Ono je to tam ještě řečený trošku jinak. O náboženských válkách se tam nehovoří.
Nicméně, pokud se podíváme na paragraf 3 toho zmiňovaného zákona, posílal jsem a vlastně dávali jsme i to vyjádření veřejně v tom smyslu, že bohužel právě ten termín paramilitární skupina je natolik vágní a v zákoně nikde není jednoznačně definováno, co je to paramilitární skupina. Pokud se podíváte na Wikipedii, zjistíte, že ve Wikipedii jako paramilitární skupina možno chápat i mládežnický spolek, to znamená i spolek, který není ozbrojen. Soustřeďování hromadného ozbrojování, dobře, ale zároveň je tam napsáno soustřeďování lidí, kteří jsou držiteli zbrojních průkazů. A to splňujeme, protože některý naše lidi samozřejmě mají legální zbraně a jsou držiteli zbrojního průkazu. V podstatě, když jsme analyzovali tuhletu situaci s těma právníma expertama, tak jsme se shodli na tom, že pokud by tento zákon byl platný a byla tady samozřejmě, byl tady nějaký politický zájem, jakože si můžeme říct dopředu, že bude politický zájem, to jste sám řekl, že Hamáček nenávidí domobrany, tak v podstatě jsou schopni prokázat zároveň platnost všech bodů paragrafu 3 proti členům domobrany. Tam se hovoří o ozbrojování a tam se nehovoří, tam není napsané ani jediné slovo, pokud mám informace, o tom, že by členy jakékoliv organizace nemohli být lidi držící legální. Tam se vyloženě píše o tom, že soustředujete. Jo? A to splňuje. Tam pouze jediné, co je vágní a co nesplňujeme na 100%, tak je to, že bychom tu ideologii, kterou prosazujeme, to znamená ideologii vlastenectví, obrany vlastního národa a země, prosazovali ozbrojeně. Jo? Ale to je natolik vágní taky, že to právě běhání s tou airsoftovou zbraní, která je podle zákona o zbraních zbraní kategorie D, už je jenom kousíček, jak to překlupit. Když chcete psa být, hůl si najdete. Já vím, je to pravda, ale člověk musí bojovat do poslední chvíle a nesmí se ale vzdávat. My jsme neříkali, pane Kapale, že nebudeme bojovat. My jsme i v našem prohlášení řekli, že budeme dál bojovat zákonnými prostředky. Ano, to jste sice tam napsali, já jsem to tam četl, ale na druhou stranu jste zrušili zatím, nebo pozastavili a zrušíte spolek a dáváte tím jasně lidem najevo veřejnosti, že hold domobrana tady nebude a že, a to je to nejhorší, že v podstatě nemají lidé šanci se združit a bránit si své obydlí. Vysvětlím. Na tom určitém serveru se psalo, že zákonu se tak bojí i lidi v té Jesenici, kde se vykrádlo 134 domů. Takže si ty místní chlapi založili domobranu takovou jakousi, nikde neregistrovanou, zkrátka se domluvili, ale nakonec, že jí se tam uvádělo, radši zrušili a zaplatili si placenou bezpečnostní agenturu. A ona to nebyla pravda, oni to neudělali kvůli tomu zákonu, ale kvůli tomu, že musí chodit do práce, nemůžou tam to. A teď se zeptám, pane Geci, jak to bude s těmi ozbrojenými sekuriťáky? Některými. Bezpečnostní služby by měly být řešeny samostatným zákonem. Ten už je delší dobu slibován, doteď není definován, doteď není předložen. Vím, že v té komunitě těch bezpečnostních agentur se o tom hodně mluví, takže tohle bude určitě řešeno samostatným zákonem. Zeptám se vás ještě na jednu věc. Tam paramilitární skupiny se vyznačují tím, že se hromadně ozbrojují, to znamená hromadné zbrojní průkazy. Takže policie, městské policie a obecní policie, které mají hromadné ty, tam se píše v tom zákoně, že se z toho zákona vyjímají o těch paramilitárních organizacích Armáda České republiky a Policie České republiky. Ale nehovořilo se tam, aspoň já si to nepamatuju, popravte mě když tak, o městské policii. A ty mají hromadné zbrojáky taky. Třeba není zájem, aby dál pokračovali. Že se tam o nich nepíše? Ne, není to tam, máte pravdu. No. Jo, a samozřejmě ještě k tomu je paralelně druhý předpis, to teda se přiznám bez mučení, že jsem zatím načerpal jenom na Ironetu, nenašel jsem, ani jsem neměl důvod k tomu hledat nějaký detaily.
že budou prověřovaný třeba ty městský policajti, jestli nejsou takzvaně extrémisti, to znamená, jestli že se zúčastní nějaký demonstrace nebo někde vyjádří nepohodlný názor, tak můžou být od té policie pak vyhozený, protože budou nespolehlivou osobou pro držení hromadného zbrojního průkazu. To ale já nevím, kde to Ironet vzal, samozřejmě. On tak je všeobecně vžán známo a říkal to tady i Jiří Kobza, že včera, že tam jsou informace, které jsou z části z veřejných zdrojů, ale z částky jsou zpravodajského původu. Charakteru. Nebo charakteru. Takže já o tom teda nevím, že by tohle to tam bylo, nicméně zákon... Je to tam. Je to tam, pan Kobza má pravdu, vyjádřil to velice pěkně. To je právě proto, proč jsem říkal, že je to tak nebezpečná směs, protože samozřejmě, jestliže má někdo tyhle informace, jestliže někdo, ať je to Ironet, ať jsou to další různý tvůrci videí a podobně, aktivisti, který takzvaně citují ze živých spisů, tak jsou dvě možnosti. Buď necitují ze živého spisu. A lžou. A lžou. A nebo to činí beztrestně proto, protože to činí se souhlasem držitele spisu. Jiná možnost není. Ano. A protože víme, že tento server funguje už řadu let a jiný server, který napsal malinko, v podstatě nic, jenom obsal nějaký článek, tak ten byl pokutován pomalu likvidační pokutou, takže je to jasně vypovídající, odkud vytrvané. Přesně tak. Ale další, co by mě zajímalo ještě k té městské policii. Městská policie dokonce nemá ani ve svém zákoně o městské policii, že by městští policajti nesměli být členy různých stran. Oni mohou být a mohou být i voleni volit může každý, ale být zvoleni do zastupitelských orgánů, což vojáci v činné službě nemůžou. No, já tam vidím ještě jeden velice podstatný detail, který mi potvrdili kolegové, kteří jsou jako v městských policiích. Ptal jsem se jich, proč si šel k městský policii, ne ke státní. Jednoduchá odpověď. Můj plat je tolik a tolik a ve státní policii nesmím podnikat. Jo, čili oni jsou vlastenci, oni jsou lidi, kteří chtějí chránit pořádek a zdraví a majetky občanů, ale protože dostávají ty peníze, které dostávají u státní policie a nemohli by podnikat, tak se museli dát k městský policii, aby ten příjem té rodině zajistili. Protože kromě toho, že jsou jako městský policajti, tak ještě třeba podnikají v nějakých bezpečnostních službách. Já znám některé městské policajty velmi dobře a znám názory našich lidí. Myslíte si, že městská policie obecně, myslím všeobecně, požívá nějaké důvěry a nějakého respektu? Já si myslím, že ne. Já myslím, že tohle je hodně odvislý lokalitu od lokality. Upřímně, každý šéf policie, každý město má možnost u té policie tu prestiž vybudovat nebo ji zlikvidovat. Jo, jestliže městská policie jenom šikanuje občany kvůli parkování a já nevím, nějakým nesmyslným regulacím, tak samozřejmě prestiž mít nebude. Jo? Ale určitě to je velice široká problematika. Mluvil o tom i pan Kobza tady. A dneska v podstatě vydal i velice, velice silný článek pan plukovník Petráš, kde se jednoznačně hovoří o tom, že je nutné reorganizovat celý systém obrany státu, policie, zpravodajských služeb a všeho, protože všechny tyhle složky, ač ústavně zaručenou povinností bránit stát, to v podstatě nejsou schopní zajišťovat a zajistit. To je ještě další, co mám jako vážnou výhradu k tomu, já tomu říkám zmocňovací zákon, tak to, že je tam přímo možnost, pokud budeme po 1.7. hovořit o tímto způsobem a kritizovat poměry bezpečnosti v naší republice, tak podle tohoto nového zákona ten dotyčný za tuto kritiku může být pokutován podle zákona, protože takzvaně ruší důvěru obyvatelstva v bezpečnostní složky. To je fakt jako už síla. To je v podstatě norimberský zákon, ano. Ano. Přesně tak.
Já jsem teda zvědav, abych se vám přiznal, to je moje otázka na vás. Myslíte si, že pan VK prohlásil, že všichni politici, kteří hovoří, že se v tomto zákoně, v tomto znění zákona o zákazu domobrany nemluví, lžou? Já si myslím, že nelhali, protože v tomto znění opravdu tam není jediná zmínka o domobranách. No, já to řeknu úplně ještě ze široka. Ten paragraf 3 je trošku specifikovaný způsobem, jako když chcete popsat auto, ale nesmíte říct slovo auto. Jo? Ale nic proti poslancům, který ten zákon předkládali, zejména z Alternativy. Já věřím tomu, že fakt to byl těžký a tvrdý boj, aby vůbec prosadili aspoň tady to zmírněné znění oproti tomu původnímu návrhu, který máme 2 roky zpátky. Ano, ten byl likvidační. Co si myslím, že je teda naprosto zásadní, pan Kobza to už taky naznačoval v tom pořadu u vás, že problematika se zbraňovou směrnicí z EU je známá minimálně 2 roky zpátky taky. A i když je tady silný tlak střelců a odborné veřejnosti, střeleckých zájmových sdružení a všeho, aby ta směrnice se nepřijala a dokonce i vláda se zasadila o to, že podala tu žalobu proti tomuhle zákonu, dalo se čekat, jakým způsobem s náma jedná Evropská unie, že to smetou ze stolu. Z mého pohledu to znamená, že ministerstvo vnitra pod vedením pana Hamáčka mělo již v té době 2 roky zpátky jako jeden z možných scénářů předpokládat tento vývoj a mělo se připravit na placení potenciálních pokut. To znamená, jestliže tohle to nebylo učiněno ministrem vnitra Hamáčkem, tak je ministerstvo vedeno nekompetentně a amatérsky, neboť on je ten zodpovědný za své úředníky, kteří konali liknavě v přípravě na přijetí této směrnice a z mého pohledu by měl i hned odstoupit. Protože to není zásadně jenom jeho jeden z problémů, který má na hlavě. Tak to my víme. On taky je v podstatě řízen z Aspen institutu. Samozřejmě. V podstatě nemůžete přeci vyměňovat to, aby ministerstvo vnitra nezbankrotovalo za to, že se přijme narychlo takovejhle zákon. To přeci není možný takhle řídit státní správu. A teďka se vás zeptám, pane Keci, jak si myslíte, že to s těmi domobranami, tak podobnými spolky, tak oni jsou známí jenom 3, tak jak to s nimi tedy dopadne? Myslíte si, že opravdu se tomu Hamáčkovi podaří to, o co usiloval, to znamená totálně je zlikvidovat, totálně znejistit veškeré naše obyvatelstvo od toho, aby se nějakým způsobem organizovalo na vlastní obranu? Já myslím, že tohle hezky řekl před pár lety Ringo Čech v jednom svém vystoupení, když tady právě vrcholila nějaká ta uprchlická krize, tak říkal, buďte v klidu, vojáci se dávají dohromady. Kteří vojáci? Ty záložáci? Těch je ale pár. Já bych rád podotknul, že ještě pořád je tady 500 000 lidí, kteří sloužili v Československé lidové armádě. Pane Keci, já se snažím být realistou. Nejsem ani pesimista, ani optimista, snažím se být realistou. Takže se učíte střílet. Takže se učím střílet, ano. A no tak já jsem jeden z těch, který by to měli umět. Myslíte si, že v současné době, za současného režimu a současné politické situaci, nejenom u nás, ale i v celé Evropě, že by se dokázalo 500 000 lidí dát dohromady? Já tomu nevěřím. Já jsem ve svém soukromém vyjádření ukončení domobrany napsal takovou větu, že přeju tomuhle režimu, aby mu dlouho vydržel chléb a hry, protože nechci dál předjímat, co nastane, až tohle nebude. Ano, chléb a hry, tím nás živí, přesně tak. Jo. A ve chvíli, kdy nebudou chléb a hry a ty rodiny těho 500 000 bývalých vojáků, současných vojáků, policajtů a všech začnou být ohrožený, tak se nikoho nebudou ptát, jestli tady existuje zákon proti domobranám. Podívejte se na vedle sousední Německo a Francii. Za rok 2019 zahynulo v bojích s těmi tlupami migrantů, zahynulo
snad přes 100 nebo 200 policajtů. Dokonce policajti začali stávkovat. A zvedlo to vlnu žlutých vest. Podívejte se, kam to přivedlo. K ničemu. Brutálně ty speciální oddíly je brutálně zlikvidovali. Nebojíte se, že by to bylo takhle brutálně zlikvidováno i tady, kdyby se někdo zvednul? Dokud existují speciální oddíly, tak pořád ještě funguje stát? V Německu existují a ve Švédsku existují speciální oddíly a švédský ministr vnitra a ředitel, ne, pardon, zpět, prezident policejní už byl odvolaný, prohlásil, že Švédsko přestalo ovládat svůj stát. Tak jestli jste čet média, tak víte, že jenom včera nebo předvčírem ve Švédsku byly dva obrovský bombový útoky. Víte, že o silvestrovské noci v Německu útočili na záchranáře, na hasiče, na policajty, všude po celém Německu. Dostáváme záběry vyhořelých, zničených aut po celý německý zemi. Stejný záběry z Francie, z dalších zemí kolem. To jsou země, které jsou před občanskou válkou. Ano, dokonce jenom tam... Jenom otázka taková, že v současné chvíli se dostal svět do takové, řeknu, ne patové situace, ale do situace, kdy ani jeden ze směrů komplexního řízení světa nefunguje. Jo, a v současné době se rozhoduje, kam se bude svět ubírat a bohužel ze současných zdrojů není jasný, kam to bude. Každopádně vypadá to, že zatím se nebude směřovat k velké válce. Zatím. Ano, oni taky počítali, pokud já jsem četl ten scénář, tak oni se nepočítalo s globálním konfliktem, ale s celou řadou občanských válek po Evropě. Na zničení ano, Evropy. Ano, tenhle scénář už není aktuální. A je aktuální jaký? Nejsem schopen to říct. Víte sám, že dneska proběhla spousta turbulentních událostí v Ruské federaci. Je zvláštní, že prezident Putin, který normálně vydává zprávu o stavu federace někdy tuším koncem února nebo březnu, takže ji vydal dnes, to je 15. ledna. A domnívám se, že to udělal naprosto záměrně, protože na konci ledna bude realizován konečně Brexit. No ale kromě Brexitu taky skončí účet federální vlády ve Spojených státech. A víte sám v loni, jaký byl problém restartovat financování federální vlády. A já si myslím, že letos už se to nepovede. A že dojde ke kolapsu Spojených států jako států a Ruská federace se na to připravuje. Ano, tam dokonce prohlásili, že nastala dedolarizace Ruské federace. Ano, ano. Ruská federace zaplatila většinu zahraničních dluhů, ne-li všechny už dokonce, a teď je velkým tématem kompletní dedolarizace ekonomiky, což znamená, stejný tlaky jsou i ze zemí obchodujících s ropou. Čína byla napojena na nový ropovod Rusko-Čína přímej, takže už přestala být Čína tolik závislá na dodávkách z Perského zálivu. To znamená, i když se tam budou dít nějaké válečné události, tak už to Čínu nebude tolik ohrožovat. Finišuje se rychlé dokončení Nord Streamu 2, protože proto vlastně jeden z důvodů, proč kancléřka Merkelová byla na rychlou, v podstatě neplánovanou návštěvu v Ruské federaci, která ale souvisela i s tím, že včera, nebo vlastně dneska, to je zajímavá taková schoda, že jo? Dneska skončila platnost updateů na Windows 7 a zároveň skončila platnost Versalské smlouvy. Jo? Což v podstatě znamená, že tenhle svět po 100 letech nemá právně závazný dokument, jak se bude řídit a organizovat. No, to je pravda, protože ano, skončila Versalská smlouva, to se neviděl, že skončila 15. ledna. Vy teda očekáváte to, že vzniknou tím, takhle oni ekonomové to tvrdili už delší dobu, že Spojené státy jsou před ekonomickým krachem a že nic jiného než globální válka by je z toho nevytáhla, tak vy předpokládáte, že by opravdu ekonomika Spojených států zkrachovala, Fed nevytiskne další miliardy? Ne,
No, on je může vytisnout, on už nikdo nebude chtít. On skončí v podstatě teda funkčnost petrodolaru. Ano, petrodolar skončí, tím pádem z dolaru přestane být rezervní měna, dostane se na skutečně reálnou hodnotu, což je možná ani ne čtvrtina skutečný současné hodnoty, ale není jaksi zájmem nikoho z těch hráčů ve světě, aby ten dolar zlikvidovali, protože je na něj navázáno příliš moc věcí. Ano. Nicméně při této korekci hodnoty je to jaksi akceptovatelné. No a jak to vidíte tedy dál, protože stát, který by měl skolabovat, no tak ten potom ztrácí veškeré zábrany a má na to, má největší armádu na světě, má na to dost prostředků v podstatě, protože kdyby neměli lidi na jídlo, tak na armádu bude. Neobáváte se toho opravdu vyprovokování toho globálního konfliktu? No tak to už jsme viděli teď tou akcí v Iránu. To byla jednoznačná provokace na rozpoutání třetí světové války a jako jenom díky kontaktům Trump, Ruská federace k tomu nedošlo. A díky kontaktům Ruháního s Xi Jinpingem. Oni vyřešili touhle akcí spoustu věcí, spoustu procesů a bohužel spustili spoustu paralelních procesů, u kterých není jasný, kam povedou, protože nebyly v plánu. Jo? Vemte si takových, když to řeknu, pár milníků z nedávné historie. V květnu loňského roku převzal americký strategický jaderný síly nový velitel. První, co udělal, že udělal revizi, to bylo někdy v květnu loňského roku, a zjistil, že jim něco chybí. Začali to vyšetřovat, vyšetřili v podstatě plný nákladní auto vyšetřovacích spisů a ty se v létě beze stopy ztratili. Jo? Následovaly události z podzimu, kdy došlo k nějakým zase dalším konsekvencím, který vyvrcholili tím, že 2. nebo 3. ledna náhodně spadnul na Tajvanu vrtulník s celým velením armády, včetně náčelníka štábu. Další den byl zabit ten Iránec, den po něm byl zabit velitel gard taky z Iránu nebo Hizbaláhu, nebo co to bylo. A 2 dny předtím, tak jako náhodou, úplně nezávisle na tom, v Keni zaútočili milice Al-Shahab na jedno letiště, kde mají letadla Američani, a zničili speciální výzvědný letadlo, který má na palubě optoelektronický senzory, který jsou schopný vyhledávat jaderní hlavice. A vůbec technologie jaderní. To jsou takové náhody. Jo, a v tom prosinci, to se omlouvám, to mi vypadlo, prezident Putin nařídil okamžité rozebrání posledních střel Satan z doby sovětské éry, protože si uvědomili, že z doby Jelcina k ním z největší pravděpodobností mají určitý lidi ve Spojených státech odpalovací kódy. Jo, takže a v mezidobí ještě, pardon, říjen, to jsem zapomněl, se objevují zprávy z Ameriky, že na rozhraní Nevady a Colorado každou noc freneticky přelétávají tisíce dronů a něco hledají. Jo, vypadá to, že to, co hledali od května ten novej velitel, že někde se jim ztratil takzvaný MIRF. To je v podstatě jedna z hlavic té mezikontinentální rakety, která nese vodíkovou pumu. Jo? Takže jestli někdo z toho deep stateu a z té takzvané bažiny a z toho řízení světa, z těch sfér od satanistů počínaje a těmadle konče, bude chtít udělat nějaký false flag, tak příští false flag z mého pohledu bude jaderný útok. Tak uvidíme. Pane Geci, budeme si o tom povídat ještě po přestávce a zároveň naši posluchači už pustí SMSky. Teď my si dáme do 8:45 přestávku a pak budeme znova si povídat, ano? Jste připojen, díky. Tak jsme tady zpět. Já volám pana Ivo Gece, slyšíme se? Ano, slyšíme se čistě. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Než dáme, vážení přátelé, prostor vám, tak já mám ještě jednu otázku na pana Gece. Pane Geci, co říkáte na to, že původní návrh zákona toho nastavového, který šel do sněmovny, tak byl naprosto jednoznačně likvidační pro domobrany. To, že se to podařilo
udělat do této podoby, která tak jednoznačná není a tu domobranu explicitně nezakazuje, tak je především zásluha poslanců SPD a je jich tam jenom 19. A já jsem potom četl takové vyhlášení, že SPD jsou proti domobraně, že jsou to zrádci národa a tak dále a tak dále. Jak to vnímáte tohleto vy? Protože nebýt SPD, tak by se tenhle ten zákon, který tam půjde příští týden do prvního čtení, no tak by byl úplně jiný, úplně likvidační. Já to vnímám tak, že ještě bych z toho nerad vyndával poslance KSČM, ano, kteří se určitě o to KSČM, taky zasloužili. Ano. A samozřejmě jednoznačně s váma souhlasím, že pokud by nebyla činnost těchto poslanců aktivní a ne upravili by těma svýma připomínkama ten původní návrh zákona, tak jako to byl naprosto likvidační protinárodní zákon. Tady se aspoň povedlo, že domobrany nejsou jednoznačně jmenovaný a ten zákon má nějaký smysl. Já znova musím souhlasit s poměrně velkou částí paragrafu tohohle zákona, protože skutečně v našem právním řádu není vůbec definovaná možnost, jakým způsobem podobný skupiny, jako řeknu to na rovinu, jako šaria policie, šaria milice, a nebo dokonce takzvané miliardářské bezpečnostní služby nějakým způsobem omezit nebo dokonce je rozehnat. Jo, čili tady prostě by s tím byl veliký problém a bohužel musím se stotožnit s tím, že veliká část toho zákona je potřebná. Jo, ať se posluchači podívají, jakou představu světa pro nás připravují ty nejbohatší vrstvy ve světě. Existuje na takový školicí video, jmenuje se ten film Elysium, vřele doporučuji. Takže uznáváte, že poslanci KSČM, který proto zvedli ruku, předkladatel byl Zdeněk Ondráček, takže není pravda, nebo vyloženě je to lež, že tito poslanci, kteří to protlačili, tuto novelu, tento jiný návrh zákona, než jaký tam byl původně od Hamáčka, takže nejsou proti domobranám a nejsou to zrádci národa, jak to tam označovali některé. Za zrádce národa je v žádném případě nepovažuju. To je velice, velice manipulativní označení. A samozřejmě každý z těch poslanců má ještě šanci v průběhu jednak toho připomínkového řízení v parlamentu podat nějaký relevantní pozměňovací návrhy, ale samozřejmě ať SPD, KSČM nebo kdokoliv jiný, kdo bude mít skutečně zájem o ochranu téhle země, tak můžou předložit návrhy zákonů, který tu domobranu budou legalizovat a jednoznačně ji právně ukotvovat. Jo? To znamená nějakou legislativní iniciativu v tomhle směru. A jednoznačně říkám, kdyby poslanci těch dvou stran se o to nezasadili, nevím, oni už si budou vědět podrobnosti, jak se stavili k tomu i ty další navrhovatele, tak prostě ten návrh zákona, který jsme měli v ruce z těch před dvou let, tak za to by se nemusel stydět Reichsführer Gestapa. Ano, přesně tak. Protože Jirka Kobza říkal, že to dalo, že jim to dalo hrozně moc práce, než a zákulisních jednání kulárových, aby se prosadilo aspoň to, co se prosadilo. Jo, na druhou stranu je hrozný, že prostě poslanci z alternativy musí, když to řeknu úplně vulgárně, zachraňovat prdel ministrovi vnitra z vládní strany, která řídí ministerstvo vnitra tak, jak ho řídí. Ano, je to tak a bude to ještě řídit do konce volebního období. Bohužel. Bohužel, protože tady nehrozí pád vlády. Tak přejdeme k otázkám od našich posluchačů. Jenom doplním, pád vlády v současné situaci je to poslední, co by téhle zemi prospělo. Je to tak, protože my jsme tady včera měli, já jsem tady měl včera Zdeňka Chytru, který sleduje německý tisk velice podrobně a má přístupy i do Europarlamentu, protože z jeho pracovních povinností. A on říkal, že ať se nám Babiš líbí nebo nelíbí, tak on jasně řekl, že nebude chtít ty novodobé kvóty v tom, řekl bych, rekapitulovaném Dublinu 4, který se snaží posadit, že to nebudeme akceptovat. Tak pokud to řekl na adresu Evropské unie, tak zaplať pánbu za to. Já musím říct, že pro tuhle zemi jediným relevantním řešením je odchod jak z Evropské unie, tak z NATO.
protože obě tyhle organizace nás vedou ke zkáze. Je to, já s tím naprosto souhlasím, protože já jsem byl proti vstupu do Evropské unie a byl jsem úplně na mrtvici, když jsme vstoupili bez našeho vědomí do NATO. Ano, to jsme na tom stejně. Tak otázky. Pan Getz nazval české soudy gumové a pozastavil činnost domobrany. Tímto jednáním napomohl k vyvolání široké diskuze vlastenců k obhajobě českých národních zájmů proti snaze likvidace odporu proti zavedení systému NVO. Jak čtu jeho vyjádření, tak zákon a nezákon, moc soudní a moc výkonná ruku v ruce zákaz vlastenecké fronty zařídí. Diskuze se musí zabývat otázkou, zda a jak se bránit. To není připoutanost, ale výzva, píše posluchač Jan. To nebyla otázka, ale mohl by se konstatování. Konstatování, ano. Mohl by se to okomentovat? Já si myslím, že ten názor je správný. No ale jak se bránit? Otázka zní, jak všemi, se bránit? Všemi zákonnými prostředky. Protože jestliže vám v této zemi v novoročním projevu pan Kubera, což je předseda Senátu, a to znamená jeden z nejvyšších ústavních představitelů v České republice, ve svém novoročním projevu prohlásí, že politická korektnost je dovedena ad absurdum, takže na svobodu slova můžeme jen vzpomínat. Ano, bohužel to řekl. Co se událo, pro boha? Tady jeden z nejvyšších státních představitelů, ústavních činitelů potvrdil, že v České republice je naprosto pošlapávaná ústava a jeden z jejich základních pilířů, jako je svoboda slova, a nic se neděje. Já jsem taky čekal nějakou odezvu na ten jeho projev a opravdu nic se neděje, je to tak? V souvislosti s tím ještě jeden definiční teorem, který jsem zaslech. Fašismus byl nacismus, fašismus byl komunismus a nový fašismus je multikulturalismus a zelené klima šílenství. Ano. Ano, je to novodobý fašismus, přesně tak, já to říkám taky. Další otázka. Dobrý večer, souhlasím s vámi, pane Getzi. Mně se ta formulace zákona také zdá zneužitelná. Nicméně, kdyby husité viděli tu přesilu křižáků, utekli z boje dříve, než mu začal, na co bychom mohli být dnes hrdí? Na ilegalitu je ještě fura času. Uvědomujeme si, pánové, o čem to vlastně diskutujeme. Já si myslím, že tady v současné době diskutujeme hlavně o tom, že lidi spí, nezajímají se o to, co se kolem nich děje a absolutně nejsou aktivní v jakýkoliv politický rovině. Nemyslím tím, jestli jsou členama stran nebo něco, ale jim naprosto jedno, co se děje v jejich okolí, jak se rozhoduje v jejich nejbližším okolí, v nejbližší obci. Je jim úplně jedno, jak jsou vychovávány jejich děti, jakým způsobem je s nima zacházeno ze strany státu. Já jsem tady hovořil s jedním politikem, nebudu ho jmenovat, a on mi řekl jednu věc. Tady v tom státě se nic nezmění, dokud ti lidé, o kterých se jedná, nezvednou prdel a nezačnou se o svá práva brát a prát. Přesně o tom to je. Další dotaz. Zdravím do studia. Ať se na mě pan Getz nezlobí, ale mám pocit, že kdyby došlo na věc, byl by základní manévr takovéto domobrany strategický ústup. Doporučoval bych si najít lepší právníky. Růžové brýle ohledně naší justice nemám, ale zase nedělejte z komára velblouda. Zdraví Vicky. Já si myslím, že právníky máme dobré, určitě z komára neděláme velblouda, protože samozřejmě jsou informace, které ten pán neví a my ani neříkáme. A o našem justičním systému a dalších věcech si neděláme iluze. Další dotaz. Dobrý večer. Pane Getzi, nebylo v pozadí zemské domobrany něco jiného, než jako, co prezentujete? Nebyly tam snahy o nějaký skutečný násilný odpor se zbraní v ruce? Ptá se posluchačka Zdena. Nevím, kde paní posluchačka na takovýhle nesmysl přišla. Ona se ptala. Byste... Tak další. Městská policie v nové zákona uvedena není. Asi se plánuje, že jim seberou kvéry a budou běhat po městě jen s pendrekama přesně jako Británii. Zdraví, Marek od Pardubic. Já si myslím, že ono to bude ještě pokračovat, protože v bezpečnostní komunitě se hovoří o tom, že by se měli ozbrojit hasiči. A já si myslím, že ono to bude spolu souviset, že tam bude připravená nějaká nová úprava komplexně i s tímhle, včetně toho, že je tlak na to, aby vlastně ty měšťáci mají hromadný zbrojáky jako
policisti, ale vlastně po skončení služby nemají oprávnění, pokud nemají soukromý zbrojní průkaz, ty zbraně nosit. Jo? Čili tam budou podle mě nějaké úpravy tak, aby tohle bylo umožněné. Protože kritický nedostatek policistů je úplně katastrofální. Vemte si, bavili jsme se o tom regionu, kde vykrádají ty domy, ta Jesenice a podobně, tak jenom v tomhle malým regionu, což je asi, já nevím, 5-6 obcí kolem takových těch větších, jako Jesenice, ty Popovice a tohle, tak chybí 120 policajtů. Jenom v tomhle kousku země chybí 120 policajtů. To je naprosto šílený. A znova se zase vracíme k tomu, díval jsem se, koho tady v těch regionech volili. Hádejte. Nevím, já to nesledoval, nevím, opravdu nevím. Vím o Jesenici, že tam byli... 100 lidí z těch obcí volilo ano, nějaký takovýhle množství volilo ještě nějaký alternativy a zbytek volil takzvaný demoblok a Piráty. Takže ať si nasypou popel sami na hlavu. Konkrétně Jesenice, ta je proslulá tím panem radním Langem, který chtěl pana prezidenta... Jo, který chtěl podřezávat. Ano. Jo. No, takže tenhle materiál, ano. Přesně tak, ať se nediví, že ta státní správa a policie vypadá tak, jak vypadá. Další problém, který, než tam další dotaz... který tady vidím u městské policie, je ten, že zatímco státní policie slouží podle služebního zákona, městská policie je v pracovním poměru města. To znamená, že oni musí, a podle zákona o městské policii, je vrchním velitelem starosta té obce nebo města. Ano, ano, je to tak. A pokud ten starosta, který nemusí mít žádné znalosti o fungování ozbrojených složek, pokud ten starosta si vymyslí třeba takovou věc, že bude vydělávat peníze na měření rychlosti 2 metry za cedulí, tak s tím ty policisté, ty městští strážníci nic neudělají a přitom se jedná o nic jiného než o šikanu. Nemyslíte si, jo, a ta novela, která se připravuje, tak ta prej by měla ty městské policisty vymanit z kompetence těch měst a dát je pod nějaké celostátní řízení podle služebního zákona a služebního poměru, nikoli v pracovního poměru. Tak uvidíme. Já si myslím, že to je dobře, ale pak už v tom případě je otázka vůbec relevance existence těch policií, protože v tu chvíli může být jedna policie pod jedním vedením a samozřejmě pak je otázka, jestli třeba ty lidé, o kterých jsem říkal, že šli k městským policiím, protože chtějí ještě vedle podnikat, tak co by, jak by řešili tu situaci, že? Abych se vám přiznal, tak já jsem zastáncem této teorie, protože já se domnívám, že by městské policie neměly existovat tak, jak existují, a že by to měla být v rámci jedné policie a měla by mít různé odbory, aby tam, no oni stejně dneska jenom, víte, když se začal zadělat zákon o policii, tak já jsem byl pro něj. U nás ve městě, když jsme to dělali, tak jsem v té době byl v radě a já jsem si vzpomínal na začátek, po co jsem byl velký nebo větší, že tam dožívali ještě městští strážníci, jako by členové policie, kteří chodili po městě pěšky, byli dva. Každý je znal a oni znali každýho. A já jsem tehdy prosazoval, že by každá ulice, každá čtvrt měla znát svého policajta a ten policajt by měl znát je. Co se z toho vyplynulo? Městští policajti jezdí v autech, vůbec se o nic nezajímají. Jestliže se tady perou chlapi v hospodě, tak radši jedou na druhou stranu, jen aby nemuseli zasahovat, a hrajou si na šerify a alternují kriminální policii, protože nejraději zatýkají zločince. Takže takhle jsem si městskou policii nepředstavoval a proto jsem zastáncem toho, abychom měli jednu policii a ne městskou a státní. Já si myslím, že v tomhle se shodneme. Tak tady další. Co říkáte na to, že městská policie v novele zákona uvedena není? Asi se plánuje, že jim seberou kvéry a budou běhat po městě jen s pendrikama přesně jako Británii. Co vy na to? Zdraví Marek od Pardubic. To jsme teď četli. To jsme si tady říkali právě. No jinak sebrat policistovi zbraň, tak to je vydat ho v podstatě v plen nějakému davu třeba, podobně jako se to stalo s Berkutem
v Kyjevě, jestli pamatujeme na to všichni, že? Samozřejmě tam to byl záměr, no. Já musím, fakt jako obdivuju ty kluky z toho Berkutu, že se udrželi takhle a vlastně nechali se, když to řeknu, pálit zaživa, jenom aby vlastně nevyprovokovali daleko, daleko větší krveprolití, protože z mýho pohledu si myslím, že naprosto nebyl problém vybavit je automatickýma zbraněma a vykosit celý to náměstí. Ano. Dobrý večer, pane Geci. Mám velice podobný náhled na vše probírané. Nedá se vyhrát na hřišti, které lajnuje a na němž určuje pravidla a rozhodčí ho nepřítel. Pro zajímavost utkání pro veřejnost předem poraženému neskazí obranu a občasnou ofenzívu. Připomíná mi to olympijské hry v Německu 36. Zdraví Petr z Dětkase. Zajímavá paralela, děkuji. Takže to bylo bez otázky. Já se jenom podívám na další. Dobrý večer, pánové. Pane Kapalnic se zlem, ale vy neustále opakujete svoji verzi a vůbec neposloucháte to, co se vám váš host snaží říci. Že... Totiž tato úprava zákona je opravdu natolik šílená a gumová, že to opravdu bude znamenat konec domobran a ani tato mírnější verze a všichni vlastnější poslanci na tom nic nezmění. Hamáček se přeci několikrát vyjádřil o domobranách jasně a ať se na to dívám jak chci, tak to, před čím Aeronet varoval, se použít naplňuje a měl dobré informace. A to mám o tomto webu svoje hodně opatrné mínění. Posluchač Láďa ze Zlína. Tak to není otázka ani na vás, pane Geci, spíš na mě. Já teda panu Láďovi ze Zina odpovím velice krátce. Jestliže tady žijeme ve státě, kde právo je takové, jaké je, a kde jsou ty zákony takové, jaké jsou, tak já musím a chci věřit tomu, že to, co se podařilo poslancům, kteří hlasovali pro to zmírnění toho zákona, nebude znamenat, a já jsem o tom přesvědčen, že nebude znamenat definitivní konec domobran. Já jsem přesvědčen o jedné věci, že se stane po nabytí účinnosti tohoto zákona bitvou právníků a uvidíme, kdo vyhraje. Ale je docela možné, že ty pozměňovací návrhy, které se očekávají a jsou už připravené, takže převáží ty rozumné poslance a nakonec z toho vyjde, jak je tady u nás ve sněmovně zvykem, takový paskvil, že to opravdu ten konec může znamenat. Ale v tuto chvíli jsem přesvědčen o tom, že tento zákon existenci domobran neohrožuje. Já jsem o tom přesvědčen a chci věřit těm politikům, kteří to tvrdí. Uvidíme, kdo měl pravdu. Přesně tak, musíme si počkat, jak ukáže čas. My jsme vyhodnotili tu verzi zákona i v té pozměňovací mírnější verzi, že je prostě pro nás ohrožením, zejména pro naše lidi. My na to musíme brát ohled, protože máme, naši členové jsou otcové od rodin, mají rodiny a tak podobně. Takže ano, samozřejmě do těch domobran se hlásili většinou lidé, kteří jsou už ve vyšším věku než mladíci nějaký, i když i tam byli. Tak... Já musím říct, že našimi členy byli lidé od 18 do 75 let. No ale převažovali ti starší. Nemáte pravdu. Nemám pravdu? Dobře, já nevím, já jsem tam nikdy nebyl. Já co jsem viděl fungování, tak tam byli většinou lidé 40+, ale... Vy to víte jistě, protože jste byli jejich velitelem. Tak dobrý večer, pane Kapal. Národní domobrana byla jako zájmový spolek právně zrušena, zlikvidována v dubnu roku 2019 a vymazána ze spolkového rejstříku s pozdravem S. Ostrava. No, tak o tom jsme hovořili, že to bylo zrušeno. Ano, je to tak. Ale že to bylo v dubnu 2019, tak to děkujeme za informaci. Já se budu pana Marka Obertela ptát, protože ho taky budu zvát do rádia, jak teda to s tím právním statutem mají a co s tím hodlají dělat a jak dál. Tak jsem ročník 1960. Přísahal jsem na vojně věrnost Sovětskému svazu. Doteď mi nikdo nic nezrušil. Pod co teď vlastně spadám? Vladimír Jirásek z Pardubic. Tak to jsme asi sloužili každý v jiný armádě, protože já jsem přísahal Československý socialistický republice. O Sovětském svazu se tam nehovořilo. Ano, asi tam... Dobře, nebudu komentovat.
Asi si to pan Mirásek vzal tak, že jsme byli tenkrát součástí toho východního sovětského bloku. Nicméně v přísaze vojáka o tom nic nebylo. Nic nebylo, ano, tam bylo Československu. Ano, lidu, státu, národu. Tak a teď se zeptám já, pane Geci, jak to je teďka s těma vojákama, nebo s těmi vojáky, abych byl Čech, kteří by teď měli eventuálně, jak to chtěl udělat pan ministr obrany Stropnický, cvičně narukovat na cvičnou mobilizaci. Teď oni v podstatě nemají ani kam, nevědí, a zaprvé, teď jim nikdo nemá z České republiky co poroučet, protože oni České republice nepřísahali. Oni přísahali Československu. To asi není relevantní, protože branný zákon jako takový platí stále a je samozřejmě Česká republika je právním následovníkem těch státních útvarů předtím. Ale já si myslím, že zásadní a základní problém je ten, že armáda jaksi už nemá ani evidenci toho, koho může odvést nebo ne. Jo, protože sice existuje nějaká evidence obyvatel, který, řeknu od 15, co se dávají občanky, že jo, do úmrtí, jsou vedený státní správou. No, ale dneska desítky, ne-li tisíce, desetitisíce lidí mají třeba bydliště na městských úřadech. Jak ty lidi dohledáte? Oni by to taky, on to taky pan Stropnický v podstatě zarazil. Tak, jo, není možný mobilizovat, protože není kam, není ty vojáky kde ubytovat, není je do čeho oblíc a není je čím vyzbrojit. Jo? A neexistují dneska už ani tak velký výcvikový prostory, aby se mohlo cvičit, protože tady tím, kolik cizích armád chodí cvičit do našich výcvikových prostorů, tak v podstatě se přetlačují s našima vojákama, aby se tam dostali. Hmm. Ano, o tom se budu taky bavit v sobotu, ne, v pátek. Další otázka. Dobrý večer. Vždy, když se předkládá nějaký kontroverzní zákon, tak se hodně nadsadí, aby výsledná verze dopadla tak, jak si to vláda přeje. Ten zákon je schválně přijat tak všeobecně, aby se dal použít na kohokoliv. Ivana, paní Ivano, jenom ten zákon ještě přijat nebyl. Ten teprve v příští týden jde do prvního čtení. Pane Ale Geci? Bude hladce přijat, protože, jak říkám, to vyjádření Pirátů bylo naprosto jednoznačné. Je to předjednaný napříč sněmovnou. V takovém znění. Ano. Dobře. Vemu další SMS-ku. Zdravím ho, pány, všichni strážníci městské policie jsou držiteli zbrojních průkazů. Ve zkušenosti krátkou střelnou zbraň, jejich držitelem je obec Pavel z Moravy. Tak já bych řekl, že tohle to není pravda. Oni jsou držiteli hromadného zbrojního průkazu, pokud nemají svůj vlastní soukromý. Pane Geci, jak to vidíte vy? Je to tak, ano. Je to tak. Takže, pane Pavle z Moravy, já jsem se o tu městskou policii zajímal a vím o tom, že někteří členové, ty strážníci, měli i vlastní zbrojní soukromý zbrojní průkaz a mohli teda tu krátkou zbraň nosit i v civilu. Ti, kteří ještě pane Kapale, oni můžou mít ještě takzvaný Ečko, to znamená pro strážní službu, jo, rozšíření toho soukromého zbrojáku. Nicméně města a městské policie mají hromadný zbrojáky. Přesně tak, ještě. Já to o tom vím. Tak já vemu další dotaz. Dnešního super, oba vás zdravím, Milan Pavel. Děkujem. Další. Dobrý den, pane Kapale a pane Geci. Bohužel musím jako poloviční právník konstatovat, že pokud nejsou v zákoně jednoznačně definovány určité důležité pojmy, pak je výklad subjektivní. A jak se říká, kdo chce psa být, hůl si vždycky najde. Zdraví Magda z Prahy. Mně nezbývá, než souhlasit. Pokud nejsou v zákoně jednoznačně definovány určité pojmy, tak je výklad subjektivní. Pokud tam není definován pojem domobrana, tak to, jak jsem to říkal, bude bitva právníků eventuálně. Tam je problém, že tam není definován ani pojem paramilitární skupina. Tam jsou ty tři důvody, které se řadí pod paramilitární skupiny. Ale nevylučuje se ani jiná definice. Bohužel takhle jsou udělané všechny zákony. Pane Geci, to jsou keci, co vykládáte o důvodech vašeho zrušení. Ve skutečnosti, i kdybyste za tím činem skrývali plán B, neboli jakoukoliv jinou taktiku, tohle je rána pod pás všem, kteří vám věřili, a zejména vašim členům. Měli jste silné řeči
a v minulosti jste svou militantností chtěli likvidovat všechny kolem vás, kteří měli jiný názor, a teď tohle? Mrzí mě to. Vážím si těch dobobranců, kteří vytrvali a dávají dobrý příklad ostatním. Vaše partnerská organizace Lukáš Solomouce. Pane Lukáši, neznám vás a vaši otázku považuji za sprostou provokaci. Já nevím, partnerská organizace, vy jste měli nějaké partnerské ne. organizace? Ne. Vy jste se, pokud vím, tak jste to i sám říkal, že spolupracujete jako volně, spolupracujete i s Markem Obertelem. Ano, a s československými vojáky a s jiným jiným. Tak jestli není pan Lukáš Solomouce třeba od někoho z nich? Nevím, neznám. Tak socialistický vojáci jsme kdo teď? Nevím, pane Jirásku, mě ta otázka nedává smysl. Píše tady doslova socialistický vojáci jsme kdo teď, Vladimír Jirásek. Já tomu nerozumím. Asi kdo je vojákama teď, nebo nevím. Asi tak kdo je vojákama teď. Dřív to byli vojáci socialističtí a dneska jsou to vojáci NATO. To je přece jasné. Ještě jsem zapomněl jednu věc, jak jsme se bavili o té Americe. Tohle jsem zapomněl doplnit. Vy jste říkal, že sice Amerika má nejsilnější armádu a tak, tam je jeden zásadní problém. Amerika má nejsilnější profesionální armádu. A teď si představte, že na konci ledna skončí financování federální vlády, to znamená i armády. Pokud skončí, ano. Jinak já vím, že Čína může během týdne postavit doplné zbroje 3 miliony mužů. Hovořilo před asi rokem až dvěma, že probíhají nějaký tajný jednání o tom, že by Číňani poslali tyhle ty muže do Ameriky, aby tam udržovali pořádek. Ano, taky jsem dočetl. Tak tady máme telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, to je Petr v Plzni. Dobrý večer. To, když poslouchám ty zprávy, tak moc hezký není, ale k dotazu. V tom případě, jak to slyším, tak by to mělo postihnout, nebo může to postihnout veškeré zájmové skupiny, které mají něco co činit se zbraněma. Ať už jsou to, když to řeknu, myslivci, AVZO, Svaz vojáků závze, Český střelecký svaz a podobně, nebo stepletu. To, co jako jsem slyšel, se mi moc vůbec nelíbilo. To. No, já k tomu odpovím, že žába se vaří pomalu. Jo? Tohle je jeden z kroků a ty spolky dnešní, který právě jste jmenoval a i další, který se domnívají, že se jich to nebude týkat, tak ano, nebude se jich to týkat prvoplánově, ale určitě přijdou další předpisy, které to jasně specifikují. Salámová metoda. Naprosto pokud, pane Keci, já vím, tak Jiří Kobza tvrdil o tom, že jsou tam vyjmenované, že se to netýká myslivců a střeleckých oddílů. Zatím. A podobných zatím. Věcí. Zatím, zatím. Ano. No, mluvíme o tomto zákonu. Vemte si, že v Německu jsou myslivci teď v takové situaci, že zbraně mají uložený někde, tam jsou zamčený a vydají jim jenom nahon. A ještě jenom brkové. Jo, ještě ne, zatím. To platilo za NDR, ale tam no, je to trošku jinak, no, je to dokonce jinak trochu s tou městskou policií, ale nebo s obecní policií, jo, ale to jsou drobnosti, do toho nebudem tako zabývat, ale je to naprosto. Je někde ten návrh, který ještě musí projít jako parlamentem a kompletní schvalovací legislativu? Ano, musí to projít a můžou se tam dávat pozměňovací návrhy samozřejmě. Příští týden je první čtení, myslím, že v úterý. Jo. Tak si budeme držet palce. Ano, nic jiného nám nezbývá. Jako ze strany, já jsem sportovní střelec, jo, takže ze strany, ať už AVZA nebo jakékoliv této organizace, protože mám kamarády, kteří jsou zase někde v Českém střeleckém svazu a podobně, tak zatím žádné jako alarmující zprávy nepřišly, jo, ale... Já se musím ohradit, protože už včera kolegové střelci mi posílali nějaké vyjádření ze serveru zbrojnice.com, jestli se nepletu, to bylo, kde už se začíná hovořit o tom, že se znova na stůl vytahuje ta zbraňová směrnice původní v té nejhorší variantě a že bude předkládaná ke schválení v tom znění, kdy v podstatě nám zabaví
úplně všechno. To je ta podívejte se na server zbrojnice.com. Ta směrnice s Evropský komise. Děkuji. Ano. Tak, prima večer, když moc hezký. Děkuji. Taky, nashledanou. Nashledanou. Tak já vemu další SMS-ku. Dobrý večer, pánové, chtěl bych jen připomenout jeden citát od Karla Kryla, který se přesně hodí do dnešního vysílání. Politikům se nevěří, politici se kontrolují. Děkuji, Jaroslav. Naprostý souhlas. Já bych se jenom chtěl zeptat, jak by v tomto případě se měli politici kontrolovat. Aspoň ti politici, kteří, se kterými jsem já hovořil, tak ty se zatím chovají vždycky a chovali vždycky tak, že podporovali všechno pro národní a pro české a jsou zásadně proti tomu, co se nás chystá Evropská unie. Já bych tou formou kontroly v tomhle případě asi ustanovil to, že požádáme tady všechny tyhle ty poslance, jestli by byli schopní prosadit tu následnou legislativu, která by ukotvila domobrany. Tak tady nám píše ten posluchač Pavel z Moravy. Ještě jedno k městské policii, jak jsem psal před chvílí. Pracuji jako strážník v okresním městě. Všichni strážníci, kteří u nás pracují, jsou držiteli zbrojních průkazů skupiny D, E. Žádný hromadný zbrojní průkaz nemáme. Tak to jsme nevyloučili, že to tak může být. Samozřejmě. Já zase vím, že tam, co jsem byl já v zastupitelstvu a předtím v radě, tak tam mají, tam je hromadný zbrojní průkaz. Ono to záleží právě o tom, jak jste schopen naplnit ten stav těch lidí, jestli jsou schopní si ty zbrojáky samostatně udělat. No, my jsme tam měli problém, protože jsme potřebovali, to bylo velké město, nebo 20-tisícové město, bylo tam potřeba 25 strážníků a v podstatě se tam ze začátku bral kde kdo a potom se to postupně vystřídalo. Pravda je, že já od října loňského roku v zastupitelstvu nejsem a zaplať Bůh. A jestli se do té doby něco změnilo, tak to nevím, ale vím, že předtím byl hromadný zbrojní průkaz a někteří z těch strážníků měli soukromí. Tak já vemu telefonát. Dobrý večer, Pepo. Slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer. Vážený pane Kapale, zdravím posluchače Svobodného rádia, všechny vlastence a rodinu Svobodného rádia a spořit pana Gece, protože na začátku to bylo řečeno, tady prostě je určitá skupina lidí, kterým prostě dali jasně najevo, že prostě každý si za to může sám, nebo jako, jo, ne, každý si za to může sám, každý bude teď zodpovědný sám za sebe. A je to určitý, jak bylo řečeno na začátku, že prostě nelze spoléhat, takže na někoho spoléhat. Jo, tohle je daný směr lidem, že takhle to nefunguje, že na někoho spoléhat. Každý je svýho strujcem štěstí, kdybych to zkrátil, a chci podpořit na krásný pořád. Je to taková prostě, jak bych to řekl, krásný večer, prostě krásný vlastenecký večer a je to prostě složitý v dnešní době. Já podporuji pana Gece z toho důvodu o té právnické stránce, že prostě opravdu v dnešní době nemá smysl se s někým v tomhle odvětví dohadovat, protože to končí smrtí. Pokud se změní nějakým způsobem do budoucna zase nějaké podmínky jakoby ústavní, tak dejme tomu. Ale říkám, chci podpořit, prostě chápu to. Jsou i různý domobrany jiné, které jsou registrované. Každý si může vybrat. O tom to je. Děkuju moc a krásný pořad. Severu. Já teda moc děkuju za tuhle podporu. Já jenom bych k tomu dodal jednu věc, k tomu, co říkal Pepa ze Severu a všem ostatním. Já jsem neskutečně vděčný všem poslancům vlasteneckých stran a vlastencům, mezi které počítám SPD a poslance Zdeňka Ondráčka, protože nevím, jestli to podpořil někdo jiný, ale Zdeněk Ondráček tam byl podepsán. A jenom chci připomenout jednu věc. Byla to neskutečně těžká práce
ten Hamáčkův nesmysl, nebo respektive zabiják, změnit tak, aby tam ještě aspoň nějaká naděje na existenci takových spolků zbyla. Je to všechno vina nás, voličů našeho národa. Kdyby byly dopadly volby mnohem lépe, kdyby dopadly pro tyto vlastenecké strany tak, že by oni mohli rozhodovat, tak věřte, že by ten zákon byl úplně jiný. Já jsem o tom přesvědčený, protože to jsou strany a lidi, kteří se nechtějí nechat vmanébrovat Evropskou unii do pozice otroků. Oni proti tomu bojují, jak mohou. Jenomže, uvědomme si, znova opakuji, nevím, kolik členů KSČM, předpokládám, že asi víc, ale předkladatelem pan Ondráček, a, tak ten, o tom to vím, ale že SPD má v poslanecké sněmovně jenom 19 poslanců. Ty tři, to byli rozvraceči, ty odešli. A z 19 poslanci prosadit aspoň tento způsob zákona je heroická práce a za to jsem jim vděčný. Protože kdyby nebylo jich, je to byla jejich iniciativa, tak bychom tady měli teď na stole zákon od pana Hamáčka. Pane Geciba. Mně nezbývá než souhlasit. Jo, protože to je přesně ono, když lidé si myslí, že 19 poslanců si může diktovat, co by se líbilo lidem. Depak. Kdyby... Já tam chci jenom doplnit, byla tady taky kritika SPD kvůli hlasování v Evropském parlamentu pana Blažka a pana Davida. A bohužel, jak tohle hlasování v tom Evropském parlamentu bylo, v podstatě řeknu to jinak, oni se snaží ty protihráči dostat tyhle ty vlastenecký poslance do situací, kdy není obchod uzavřen takzvaně win-win, vítězství, ale že si můžou vybrat, jestli půjdou na gilotínu a nebo je oběsí. Jo? Ty manipulátoři, který tohle ty aktivity připravují, jsou tak chytrý a tak to mají dokonale připravený, že ať ty poslanci by hlasovali jakkoliv a nebo udělali jakýkoliv krok, tak vždycky se jim to vrátí jako bumerang, protože nemají možnost relevantního výběru. Ano, no konkrétně u toho zákona buď podpoří, že jsou neměné Benešovy dekrety, a nebo, když by hlasovali pro, což oni udělali, aby se neměnili, a nebo budou hlasovat proti, protože nesouhlasí s tím, s tou částí zákona, kde se uvádělo, že druhou světovou válku společně rozpoutali Němci a Rusové. A tak, tenhle zákon je v podstatě úplně stejný podraz. Přesně, tak jo? To jsou, takhle se to dělá. Buď budeme mít zákon proti šaria policii a snad se povede přijmout podle slibů zbraňovou směrnici v té zmírněné podobě, a nebude. Úplně nejhorší varianta zbraňové směrnice, sice nebude zákon proti domobranám, ale nebude ani jakýkoliv předpis k možnosti rozpustit šaria hlídky, šaria milice a miliardářské bezpečnostní agentury. To jsou ty soukromé armády. Tak. Tak jdeme zpátky k posluchačům. Sláva rodu. Zdravím všichni. Musím připomenout, že daný návrh zákona podpořili i lidi z Lex a Liga Líbe. A k těm mám maximální důvěru. Martin ze Slezska, hrdý držitel CZ 858 SA 58. Budiš mu to přáno a musím říct, že samozřejmě tyto spolky z mého pohledu právě podpořili to z toho důvodu, že jim byl udělen příslib přijetí té zbraňové směrnice v té zmírněné podobě. Je to obchod s ďáblem. Čin čertu dobře, peklem se ti odmění. Já vím, ale víte, politika je umění možného a tohle to bylo asi maximum, tak, čeho se samozřejmě, dalo. Samozřejmě, dalo oni nemají, jak jsem řekl, nemají šanci, ať udělají doleva nebo doprava, vždycky se to obrátí proti něm. Další připomínka, jsem evidovaný jako voják, ale od revoluce mě nikdo nekontaktoval. Tak pod koho spadám a co mám očekávat? Vladimír Jirásek, Pardubice. To je tam bych se zeptal předně na věk, jo, protože to je takový první parametr, protože od jistého věku už ta odvodní povinnost není jaksi relevantní. Já nevím, bylo to o 60, samozřejmě, jestli se nepletu. Pokud stát, prezident zavelí, že je mobilizace, no tak musí říct kam a kdy?
Nebyla tam ten věk, pane Geci, 60? Já si myslím, že to je ještě vejš teda. Už jo. Bývala 60, ale myslím, že to zvedli. Oni to nějak tak jako i s tím důchodovým věkem trošku jako úplně. Aha, no nevím, tak... Jako za Wehrmachtu to byla 60, no. Za sociku taky. Snad ani ne, snad ještě níž, já si nepamatuju. Tak profesionální vojáci chodili do důchodu v 55, jo? Jestli zároveň s tím, jako jim končila braná povinnost, to si fakt nejsem jistý. Já taky nevím. Ne. Dobrý večer, pane Kapale, a můj veliteli. Chápu vás postoj, a můj veliteli, to je na vás. Chápu váš postoj o zrušení zemské domobrany. Pro nás je to jen tah na šachovnici zkušeného hráče. Naše sympatie a vlastenectví nekončí. Za tu dobu jsme poznali mnoho kamarádů, propojili jsme se a naše aktivity braného charakteru a vzdělávání pokračuje. Věrně naší zemi, velitelům, naší práci a symbolům českých, moravských a slezských zemí zůstáváme. Drahoslav, Duraj, zemská domobrana. Co říct k tomu? Asi my si myslím, že i po zrušení zemské domobrany tak to vlastenectví v těch domobrancích zůstane a budou se snažit, i když trošičku jiným způsobem, to vlastenectví prosazovat a uplatňovat. Samozřejmě, to je to, co jsem řekl na začátku, že všichni naši členové, naši sympatizanti budou dál pokračovat v prosazování vlasteneckých myšlenek všema zákonnýma způsobama. Tak máme hodně, řeknu poslední otázku. Dobrý večer, pánové. Co si myslíte o lidech, kteří například při takzvané zbraňové amnestii odezdají třeba půdní nález ve velmi dobrém stavu? Já se domnívám, že se zbavují možnost mít vůbec šanci bránit sebe a rodinu, až to tu vypukne a hordy islámských hrdlořezů tu rozpoutají to, co je tu jejich úkolem a cílem. V zemi tisíce zákonů, ale bez práva je třeba myslet dopředu, píše Jirka z Pardubic. Co k tomu říct? Samozřejmě nedovolený ozbrojování je definovaný trestný čin. Pokud budete mít na půdě granát do houfnice, tak asi určitě ho budete rád bude vzdávat, jako ta babička, jak to vezla tramvají přes celou Ostravu. A samozřejmě zatím v téhle zemi zaplať pánbu není problém dostat zbraně legálním způsobem. A nehledě na to, že ti lidé, kteří z jakéhokoliv důvodu nechtějí podstoupit tu proceduru získávání zbrojního průkazu, tak zatím ještě lze koupit lidem nad 18 let bez zbrojního průkazu, jenom na občanský průkaz, perkusní zbraně. Samozřejmě, ano. Dvourané perkusní zbraně jsou pořád dle zákona o zbraních v naší zemi povoleny. A pokud budete mít dvě takové zbraně a nejsou ani tak příliš drahé, tak to už je dosti velká palebná síla a navíc je tam ohromná průraznost u těchto zbraní. Souhlas. Tak, vážení přátelé, tím naše povídání s panem Ivo Gecem, už nemůžu říkat velitelem zemské domobrany, tak tím to končí. Já na závěr musím říct své bytostní přesvědčení v této době. Já jsem přesvědčen o tom, že pokud tento zákon projde v té podobě, do jaké se ho podařilo dostat, takže to v žádném případě nebude znamenat konec střeleckých klubů, domobran, vojáků v záloze, ale naopak, že to bude jenom zákon právě na tu šária policii a na ty islámské skupiny, které se združují. Jinak, pane Geci, já jsem dostal informaci, že na jedné střelnici je 90% zájemců o střílení arabského původu. Nesvědčí to o něčem? Nejenom na jedny. Já mám informace jenom z té jedné, takže s ostatními nejsem ve spojení. Tak, pane Geci, díky, že jste si na nás udělal čas, že jste nám vysvětlil vaše stanovisko, vaše konání. No a vážení přátelé, zítra si možná i o tomto budu povídat s panem Tomiem Okamurou, ale hlavně v pátek s jedním z předkladatelů tohoto zákona, poslancem SPD Radovanem Víchem. Já se s vámi... Já jestli můžu ještě uzavřu teda můj vstup. Já bych rád jenom dal posluchačům poslední nějakou message nebo poslední vzkaz, aby si uvědomili, že jaký bude každý z nás, tak takovým směrem se bude ubírat vývoj celého světa.
současné vedení světa obětuje kohokoliv, kdykoliv a v jakémkoliv množství, protože nepoužívá lidskou morálku. Děkuji vám za pozornost. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo z dnešního povídání vše. Já si s vámi loučím a pustíme si trochu veselější písničku Zuzany Burianové, protože ona zpívá, že je za mřížemi. To je to všechno. Dobrou noc.